Všechny zdravím, jsem kousek od Řepče a pokračuju tady ve vzdělávání polomů. Vlastně tady budu dneska asistovat Pavlovi, který je takhle ode mě nalevo. Ten dělá na place, co už jsem rozřezal, něco je v opocence, tak to bude muset vytáhnout. A já teď tady potřebuju porazit tyhle dva smrky, oni mají nebo schví vlastně už pěkně špičky, takže ty dám dolů. Tam je do té mezery, nalevo od Borovice. Tam je plác, takže by mi to mělo stačit. Takže jdeme na to. Ráno jsme měli asi minus 7, ale není to tak hrozný. Včera to bylo horší, že byl ledový vítr večer. Je to trošku proti větru, ale musím to tam dát.
trošku si zaklepu, že voda má zpátky větve. A doufám, že to neutopím. Dochází nádrž. Tak už ho tady mám, mistra. Ještě potřebuji dodělat tamhle půlku stromu. Tak čau. Dobrý ráno. Tak Pavle, zatop si!
Teď to pím naplno. No? Míro, šahni. Počkej, aby to nebrali jako... No jo, máš tam teplo, máš tam teplo. Takhle on Pavel právě chodí i v zimě. Dneska jsem nabalený jak studna. Takhle chodí někdy v nátělníku, dělá, že je otužilej a doví, jestli to nemá i u trenýrek. No, tamhle ten po pohodí. Ty listnáče taky lezou všude. Tady toho není tolik, tak štyrky neděláme. Bylo by jich tady pár, všechno to jde do trojek a dvojky ze špiček. On je nějaký rychlej, já půjdu na to asi. Pavle, jdu řezat! Aby si na mě nekoukal. Tadyhle jsem vzdělával polomy. Balík už odsaď Pavel odvéz. Tamhle ještě nějaký vohlej přirazím a natočím tady přikrácení akorát tenhle ten borovej luk. Pak ještě vysvobodíme jeden z plotu. A to je smrk. Tady pálejí, tak dneska jsou teda pryč, aby to měli při jednom a teď jsme jim tady nepřidělávali bordel. I když tenhle ten úzký pruh začíná hodně padat a tadyhle se bude sázet, z druhé strany do půlky je to vysázený, tamhle je jediný plac a tady, takže ten se v nějaký nejbližší době bude brát asi taky. Tadyhle je v plotě, takže tu mám odvětvenou. Ženský uklidili větve a jestli tam bude vadit nějaký drát, já potom když tak šáhnu, vadí tam!
Polovině mi kamera vyplá, nevím proč. Tak, jednu dvojku vyhodil slabou a jednu jsem si udělal a popojede a musíme to poopravit. Doufám, že to nebude velký rozplejtání. Ne, tak prosich, no. Tady je jeden kůl a tady je druhý. Dobrý je to. Tak jo, lesu zdár. Natáčení mi dneska stačí. Spravíme a Pavel bude ještě vyvážet.